Vítejte na špacíru. Naše druhé zdejší toulání po Krištofově údolí začínáme u fontány čurajícího voříška, který nám asi někam odběhl, nebo ještě není hotový? Bohužel neodběhl, byl tady, bydlel s námi a pečlivě čural na patník, ale někomu se zřejmě nelíbil a trošku během jedné noci před Vánoci upravil. Aha. Takže si ho pan Aleš Jon, který ho vytvořil, musel odvíst nazpátek do svého ateliéru a znova se na něm pracuje. A čurající oříšek vznikl zase na popud pana Chaloupky, jako dost věcí v této obci, dá se říct všechny, protože kdysi dávno v jednom článku v novinách vyšel žertovný text, že vlastně Brusel je hlavní město Evropské unie a Krištofovo údolí je hlavní vesnicí díky jeho aktivitám. A tatínek se nad tím hluboce zamyslel a zkonstatoval, že teda když Brusel má čurajícího chlapečka, tak on bude mít čurajícího oříška. A na základě tohoto vznikl fontána vlastně s čurajícím oříškem. Tak to je další zajímavé zastavení, no a my vás teď zveme do Márnice. Za mnou je tedy ta slíbená Márnice, teda mezi náma na špacíru jsme byli ledas kde, ale v Márnici. No ale zase řekněte mi, kolik vy víte o Márnicích. Já díky tomu, že jsme ji s tatínkem renovovali, tak jsem se dozvěděla takové věci, že právě ty lidičky i nabádám, aby sem došly. Protože když se podíváte do interiéru této Márnice, tak zjistíte, že například malba této Márnice je modrá. A je modrá z jednoho prostého důvodu, když tam odkládali lidi před jejich poslední cestou, tak aby byli co nejblíže nebi. Takže šli do krásně upravené Márnice s modrou oblohou. A v této Márnici ještě byl nádherný oltář Božího těla, který jste měli možnost vidět dole v muzeu, čímž jsou Márnice taky atypické, protože my známe z filmu pochmurná místa s opálenými svíčkami a se špinavýma márama. Nikdy to nebylo tak, vždycky to bylo místo, které vlastně odvádělo toho člověka už na tu budoucí cestu a vždycky bylo útulné. A zaplať pánbůh se nám podařilo i dohledat z roku 1760 8 původních obrazů Tance smrti. Tady jsme nechali umístit kopie, originály jsou v Severočeském muzeu, ale když pánbůh dá, tak jednou určitě se navrátí do Krištofova údolí, ale vy máte možnost si prohlídnout vlastně těch 8 obrazů Tance smrti, které vás upozorní na to, že smrt si nevybírá. Ať jste voják, ať jste Švéd, ať jste bohatý, tak vždycky vám ta zubatá stojí za zády. Krištofovo údolí má zapeklitou historii, začíná vlastně už v nějakém 16. století od uhlířů, který tu založili vlastně první milíře, pak se tady objevila železná ruda, tak se vlastně začali věnovat těžbě rudy, ale prameny byly velice malé, takže ruda se přestala těžit, ale postupně se sem dostávali lidi, kteří začali tady obhospodářovat polnosti. Sice jsme údolí a když teď vidíte intravilián obce, tak vás napadne tedy jako jaká pole obhospodařovali, ale tady s každým jarem nacházela situace, že hodili putny na záda a hlína, která sjela do údolí, se vrátila na všechny ty šikmý pole. A takhle tady fungovalo hospodářství. A hlavně tato obec byla původně víceméně německá. Z 98% tady byli němečtí občané, ale nezabránilo to obrovskému rozkvětu té obce, protože svého času jsme měli dva pekaře, byly tady dva obchody, byly tu řezníci, byly tady klasická uhelna s prodejem uhlí a největší renomé mělo 13 hospod, které se v této obci nacházely. Poslední zastávka druhého špacírování po Krištofově údolí je tady v muzeu u mě, teda ne u mě, u mě, u vás. Co najdeme tady v muzeu, když vyjdeme těch, jak je to, kilometrů? 2,7 kilometrů. 2,7 kilometrů, wow. Ale zase máte nádherný cíl, protože odsaď z budovy koukáte přímo na viadukt, což je ta národní technická památka, o které jsme mluvili v minulém díle. Je to most, který vznikl od roku 1898 po rok 1900 a vlastně celá tráť z Teplic až do Liberce vznikla jenom za pouhé dva roky.
Tak to je docela fofr. No a co vzniká tady v muzeu? Co tady koukám, že vy jste se mi zmínila, když jsme pustili kameru, že to je taková vaše srdeční záležitost. Tak trošku, protože jak vidíte, jsem chaloupková, čímž to jsem podědila mírně ty geny toho šílenství, co se vystavování a tvorby týče. A rozhodla jsem se, že když jsem si teda pronajala další objekt v obci, aby neležel ladem a nechátral, takže mu ho musím využít dostatečně a zřídila jsem malé muzeum, kde se věnuju právě historii té místní tratě, té historii vlastně vlaků. Najdete tady i železničářské uniformy a takové ty věci, co náleží k železnici. A aby to sem nelákalo jenom pány, tak z druhé části jsme zřídili společně s kamarádkou paní Linou Wagner muzíčko mody 20. a 30. léta, takže si tam určitě každý přijde na své a můžu nalákat, máme tu třeba šmink tašku po Jiřince Jiráskové. Takže když to všechno zrekapituluji, celé oba díly našeho špacírování po Krištofově údolí, určitě nezapomeňte navštívit zdejší Orloj, muzeum betlémů a hraček, možná už doběhne zpátky i ten čůrající voříšek, na chvilku se zastavte a zadumejte v Márnici, no a potom ujděte 2,7 km sem do toho dalšího minimuzea, které se věnuje železnici a módě 20. a 30. let. Tak zase příště na špacíru, na viděnou.